Ahoj lidi a vítejte u další epizody ze hry Half-Life. Minule mi to moc nešlo. A taky jsme minule skončili, že jsme se porvali s armádou. S nějakýma imzákama. A našli jsme tyhle ty... Nevím, co to je, nějaký mimozemský trampolíny. A šli po nás s tankem. Takže hádám, že mají nějaký hodně vysoký důvod, aby se to nedostalo ven. No jako, dává to smysl, když tady na základně pěstujete mimozemšťany a potom zjistí, a potom vám zdrhnou, tak samozřejmě, když je to tajná laboratoř, tak nechcete logicky, aby to došlo, aby se to dostalo ven. Takže tak. A já bych se do toho pustil. Nevím, kam mám jít. Au. A vidím, že jsem si to uložil s málo životama. Tak doufám, že neumřu. Ah, zmetek, hlídkuje. Pojď sem. Zmetku. Neschovávej se. Jej kuk. Jedna. Druhá. To nějak vydržíš. Tak, už je po něm. Tak. Jela, hop. Hrám, že jsem ho ani nemusel zabít, co? Tudy hádám, že musím jít. Pom, pom, pom. Už jsem někde mohl přidělat žárovku. Zamčeno. Pusťte mě navnitř. Kdy to mohl prokopnout nebo granátem odpálit? Ne, ne. Ne, ne, moc práce. Tahle zeď mi nějak nelíbí. A to je jen textura asi vadná. Nemám někam vyskočit, nebo... Hop. Šachta. Jau. Sek. Zásek. Se mi potopil počítač. Je! Granát! Do vody. Schválně. Tak hádem. Že... Já budu muset zastřelit, protože já to nepřežiju, co? S těma sedmi životama. Les. Pokud to není skript. Ne, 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 ne! Skrce! O. Oh. Já se bál, že už to budu muset loadovat. Loading. Kvalitní textury. Kamaráde, ti to nevyšlo. Takže vás je tady víc. Spapejte ho. Ne, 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 ne. Mnohem radši budu bojovat s těma malýma headcrabama než s vojákama, protože headcrabové ještě nemůžu. Ne. Neumí střílet, ale umí skákat. Vůbec se mi to nelíbí, ty životy. Lekárnička. Petku! Granáte! Tak. Na co cáme si pořádně? A 45. Už jsme ve žlutých číslech. Už nemáme červenou. Svítí. Jau. Vidím, že si zlámám nohy dřív. Když se někam dostanu. My byly ty životy houby platný. O, žebřík. Kvalitní to. Kvalitní design. Design. To něco bude, že jo? Úplně vidím, jak na mě něco vyskočí. Má to buff. A se leknu. Tak nevyskočil. Vypadá jak regály v nějakém obchodě. Já to tušil. Tušil jsem. Ale už mi docházejí granáty. Tak, 72. Tohle by mi mohl otevřít nějaký ten... Tamten.
Tam ty troubové. Ty policajti. Nazdar. Jsi chtěl zastřelit? Pojď se mnou. Pojď. Kvalitní místnost. Dělej. Neříkej mi, že neumí jít po schodech. Ježíš. Pojď. Tady. Tudy. Tudy, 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 tudy. Oděj. Děj, pupi, pipi. Tak schválně. High-tech. Toto je vysoce vysoce technologický institut věd. Jo, budeš se mnou, dobrý. Mám když tak živej štít. Zabije! Zabije, dělej! Střílej. Tak. Potom mi dáš pistolku, až umřeš. Já si nic neřekl. Ty se jen zdálo. Říkám, že ti to dobře ne. Já nevím, asi senzáci. Jaký frajer. Mě by už vyvraždili. Pojď. Budeš to tady hlídat. Mě tady odpípáš. Cvakneš. Joha, on to musel přežít. A už chtěl zabít. Jo, chápu. Bolí tě záda z toho mačkání čudlíku. Tak čau. Děláme dáreček. No. No. Nechám tě žít. Jsi. Musíš si to vážit. Ježiš! No, dobře, chlapík udělal, že zůstal tam. Ne. Ne. Vypadni, pryč, pryč, tudy neprojde. Hej, hop, hop. Ztratil mě. Je. Dalej. Hop, hop. Robo. Moc pomalej. Tíkej, ne. Je moc rychlej teda. Rychle, pryč. Hop, ono, palí. Jej, hop. Tak. Odpadní to. Hlavní kadali. Zpracovávání odpadu. Jo. Já si tohle odbouchnu. Děláme balík. Tak nic. Druhý balík. Nic. Co takhle? Jsem vyplejtoval zbytečně raketu. Škoda. Si to uložím. Dobrý. Hara mi nespadla. Oh, čudlík. Já chci nahoru. Chci mu zmáčknout čudlík. Nevím, co to dělá. Oh. Jo. Proto se ukládám. Pom, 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 pom. Já. Ne. Nic skákat na mimozemské trampolíny nebo. Hop. Až blň. Ne, tohle jsem nechtěl. Já nechtěl natočit hru. Jsi chtěl uložit. Tak. Tam má lékárničku. Zmetek. Ne. Nechápu, že jsem se nemohl vyskočit rovnou. Jo, takže máme naváděnou bombu, která spadne na to, kam zamířím. Tak to mi neměli dávat, protože jak se znám. To je přesná konstrukce mapy. Tady jsme my. Tady je tamhle to. A on to rozbil. Kde je? Já se bojím. Bojím. Není.
Jako čekal jsem tu, že cokoliv, vole, ne, že tenhle obřík umí líst po schodech. Jako mimozemská entita, která měří cca 3 metry, tak možná 4, tak umí líst nahoru líp jak já. Hop. Tak. Dáme. Bumbác. Rychle. Tak, než to rozmlátí. Pup. Trošku nahoru. Já potřebuji odstřelit tu bránu. Aspoň. Protože já hádám, že tamhle se musím dostat. Dalej. A ještě silo. Nejradši bych ostřelil jeho. Bude to? Byl bych moc šťastný. Jo, umři! Skvělé je to. Skvělé je to, se mi povedlo. Co teď? Co teď? Kudy tam? Kudy se tam dostanem? Můžu se střelit tuhle věž? Že jsem si udělal most. Nevím. Vůbec netuším. Žádám, že tohle nepřeskočím. Au. Trošku blízko jsem to vystřelil. Jsem to rozbil, ty zvuky. A. Ah. Jo, ještě odstřelím zeď a mám to. Jsem rozbil ty zvuky, vážně. Tak. Říkejte mi Bořek. Aha. Tak ještě ne, ještě ne. Ještě nemám vyhráno. Ještě musím odstřelit tam tyto vrata. Tam zkusím vyskočit, abych tam nemusel blbec zase líst. Hop. Skvělé toto. Se mi nějak daří. Se vsadím, že to za chvíli zakřiknu. No, skvělý. Tak. Hlavně se nezabít cestou dolů. No ale ty. Ježíš, oni mě bomba do ruhu. Já jsem myslel, že jste se mnou. No zjistili, že se mi naboural systém. Dá se to otevřít? Jinak. Letaj ty tří textury. O. Oh. Já si říkal, že je to nějaký zvláštní. Tak spadni kostičkou. Bum. Bum. Co teď? Hop. To je Tetris. S lidma. Hop. Rychle pryč. Díky. Spadne to všechno? Nespadne. Oni tam mi pustili plyn. Oni tam chtěli vykouřit. Takže teďka je tady něco mnohem horšího jak já, takže měli prioritu zabít mě. A teďka se zjistilo, že jim jde po krku někdo. Nebo něco spíš. Zapnu. Ne. Oh. Hrám, že jsem ji zapnul. Ani náboje mi nedal. Zmetek. Musím je všechny snět. Ježiš.
protivníci. Bum. Bum. Tak. A potom je. To je světelko. Ježiš. Taky svítíte, ale myslel jsem jako takhle. Včeličky. Bum. Tak, zahrajem si do kolečka. Ne. Zmetek se se musí. Málo životu. Au. Asi by se měl přestat dělat kraviny. Dobrý. Tak. Jsou nás životu. Umři. Jo, s 63. Budeš se mnou. Tak, jeden. Druhej. Třetí. Uděláme. Hadouken! To nevím ani z čeho je hláška. Přijde. Včeli na tebe! Jau! Zase po pasáž, ve který se zaseknu na půl hodiny. Víš co? Víte co? Štvešně. Dáme granát. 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 Nemám. Nemám granát. 18 životů. Já to přežil? Ne. Žádný čáry máry na mě zkoušet nebudeš už. Fuj. No. Chtěli, zabij ho. Dík. Tak jo, pojď se mnou. Nevím, jestli je dobrý nápad si ukládat teďka. Funguje ten výtah nebo ne? Pop. Bůh existuje. A dal mi zdraví. A plíseň na zdech. Takhle to dopadá, když si... Takhle to asi vypadá pod mojí postelí. Co to je? Vypadá jak vejco. Otestujeme. Jo, červy! Pryč! Zdrhej, kámo! Díky. Neumíte skákat. Probové. Uj! Tam tudy asi nepůjdu. Jezus. Jeden. Druhej. Hele, taky bych rád zabil toho, který si tohle může. Vůbec to nemůžu. Co za to můžou ty technici, který tam dost... Kterým tam hořel na začátku ten server. Oni. Ne, všechno v pohodě. To je jen testovací subjekt. Ložit. O, zdrhám. Každý sám za sebe. O, bomba. Nevidíš mě. Něco jsem spustil.
Dáme taktiku granát. Tahle taktika nevyjde. Tak. Taktika brokovnice je mnohem lepší. Západ? A ne západ. Jo. Tady vypadá to, že jsme v Americe. Vlastně ono to tam bylo někde. Co to je vlastně? Oklahoma nebo co je to za stát, kde se... Oh, já ho zabil. Skoro jsem se taky zabil. A ten se zabil. To je jiný mu najednou. Bum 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 bum. Oh, palita. Kovová. Neplave. Oh, ona plave. To je skvělé toto. Dáme hop. A máme. Máme lodičku. Tak, hop. Lékárnička. Domáca. Můžete zbít? Wow. Dostal jsem energiu. Mrdíš. Kde? Oh, fuj. Nemám rád, nemám rád, když je něco ve vodě. A tam s tím musím plavat. Bych se bál, že prostě... Ne, já tam, jakože... Celkově, když... Představte si, že jste takhle ve vodě. Takhle se čachtáte v bazénku a najednou vás něco kousne do paty. To je jako... Ne. Nemám ho rád. Nemám ho rád. Ne. Au. Vypadni. Fuj. Bar. Jsou takový ty červy. Který... Jak mi to připomnělo, jak máte. Že... Máte někdy lázně. Tam si dáte do... Já to v životě neviděl, já v životě v lázni nebyl. Ale tam máte prostě... takovou vaničku s vodou. Podle, co jsem slyšel. A v tom jsou takové rybičky. Nevím, co to je, jestli. Piraně asi ne, protože to by vám ukousali celý nohy. Ale vy si do toho dáte nohy. A ono vám to... Ono vám to má ožrat tu starou kůži. Na nohu. No, já to nechci dělat. Tak. Speedrun. Tak. A že ono vám to ožere ty nohy. Vy třeba ty nohy prostě v tom máte... já nevím, vy jste... Jau. Jak se vám vyhnout ty páře? Jste půl hodiny... Já myslím, že půl hodiny. Ale... Já bych to neskoušel. Jako možná je to příjemný, že podle mě jsem slyšel, že není to špatný. Ale jako já bych to osobně nikdy... Smrt! Hnusný, fuj! Mě volizoval zadek. Strčil. Jal. Přilepil. Já jsem zastavil kole. O, Terminátor. Tu. Au. O, já se topím. Ale, že já bych do toho nikdy, jako, ani kdyby mi za to zaplatili, tak bys tam nevlez. Cipni. Vůbec se mi nelíbí, kolik mi tady dávají věcí. A hlavně do raketometu. Tak co uděláme? Save. Padum pam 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 pam. O, já mám nápad. Taktika na krtek. Taktika černý krtek. Ne černý, pouštní. Au. Jo. Uhuhu.
Střílej si, co chceš. Tak si nestřílej, co chceš. Bod číslo jedna. Zbavit se voják. Tak. Zbaveno. Jak asi přebiju. Doplním zásoby. Uložím. Útok! Bum! Svině hnusná, nemám jí rád. Hop! Bum! Tak. Ještě, že tady ta lékárnička. Neotočí se, že ne? Aha, troubo. Jak je zaseklé, jak se snaží. Počkat. Teďka. Dorazili jste do vaší cílené destinace. Prosíme, vystupte. Nebo spíš rozvaz metra než... Oho. To je Sprite, nebo co to je? Ne, samozřejmě je to radioaktivní odpad. Co jiného byste čekali? Hop. No. Šíleně bezpečné. Dívím se, že nějak se nenafouknul a nenarskutne mu křídla. Ne křída. Au. Mně asi naroste třetí palec na noze, jak vidím, jak do toho šlapu. Všechno je v pohodě. Moment na balíček. Balíček není. Už jen mačka čudlík. Foťáček. Jáme. Pop, pop. Bum. A ten dostanem brokovnicí. S tímhle vám pomůžu. Tohle jsou upřímně... Au, au, já jsem nechtěl spadnout. Horší jak vojáci. Tak. Ne. Jsme... Tak vojáci... Hop. Aspoň někde co je. Hop, ňam. Odzáříme si půlku. Půlku. Ne půlky. Ani ne půlky, ale ozáříme si palec. Zase hnuze. Moje vyjadřovací schopnosti jsou na úrovni dítěte z mateřské školky. Co nikdy přijdu. Nebo většinou. Vymelu o něčem a kdybyste se se mnou... Počkat, tady hraje akční hudba. Počkat. Ne, nehraje. Pom. Ale, já, jak říkám, že já jsem jak dítě z mateřské školky, se mnou se začnete o něčem bavit a skončíte se mnou úplně na jiném tématu, když jste začali. Můžu do tanku, když je otevřen. Prosím. Jela, hop. Bum. Au. Ne! Naštvali jste mě. Proč ty autosavey musí být tak daleko? Bum. Pro tu druhou léka... Klidný jsem. Na tohle kašlu, že ztratím ještě dvakrát víc životů. Uděláme. Bombu. Bada. Bum. Umři. Tak.
Já vám trošku vám pomůžu. Tak za... No, skvělá práce, kamarádi. Nahitovali jste mi ho? On mi zbyl. Tak, přijde. Takový... Dva se snějou a třetí pláče. Smíchy. Oh, lékárnička. A uděláme. Safe. Jako... Doufám, dneska to vypadá, že by mi... Všechno funguje, počkat. Jen se, jde mi vteřinku. Dobrý. Všechno běží, Jarda leží. Sakra fix. Ale dobrý, vypadá to, že se mi vážně ty... Mně se právě stávalo, že ještě minulou vizoru mi hra padala. Vždycky, když jsem si to sejmul. A to jsem si myslel, že jsem to opravil. Ty co? Usmažím tě. Já mám nápad století. Takže. Taktická příprava. Jeden. Druhý. Třetí. Tak. Tady hodím pro jistotu čtvrtý. O, jsem to blbě vychytal. Tak. Vezmu si do ruky raketomet. Neboli RPG. Zapnu to. Rozstřílej mi na kousky. Moje. To nebyla chyba, to byl jen menší neúspěch. To byl jen testovací pokus, no. Jako. Takže, bum. A teďka si pojď pro mě, pojď. Teďka jen budeme poslouchat. Bum. Jau, ty ses... Ty, jak se sem dostal? Zmetek. Jak to? Jsi se ukládal? Já si to neuložil. Jak to, že oni? Jim to prostě nic neudělá. Tady vubumbuju, odminuju všechno. Uložím si to hlavně. Bych to tady nemusel tak blbě zase pokládat. Musí granát, teda rakety. Tak. Připravím se na odstřel. Dělám pim pam pum. Tak. Jedna raketa na něj. Joha. Takže. Vypadá to, že tady máme expresní dopravu. Ne! Wow! Ještě, že jsem to měl na druhé straně. Kde jsou? Ne! Jak jsi? Co jsem měl dělat? To má nějaký dělo. Co mám dělat? Jáme. Bumbam. A tak... Taktika schovej se za roh. Která nefunguje očividně. Tak. No. Au. Můžeš jít prostě s těma včelama do háje. Víš, kolik lidí to štve? Jednoho. Jsem já. Takže. Co je na ně nejúčinnější? Toto by mohlo fungovat. Tohle funguje na ty velký zmetky. Ten kulomet stojí za prd, který tam má. Oh. Ne. Ne. Proč
se vždycky trefí. A proč se jeden objeví za mnou? Proč? Proč mi to děláš? Jej, bum. Tohle bude ještě náročný. Ne! Proč musí přebíjet trouba? To mám k sobě. Umři! Tak. Vaporizare na tebe. Au. To bolí. Jeden. On tam stojí za kulometem. Co mám dělat? Jeden. Vidím, že na tyhle funguje nejlepší, že oni si mě nevšimnou, když jsem daleko, nebo nezačnou střílet. Proč? Proč bereš bomby? Proč bereš bomby? Au! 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 Já nechci zatracený bomby. K čemu mi jsou mini? K čemu? Prostě. Proč to bereš do ruky? Proč nemůžeš normálně? Já se tady nabijím v klídečku. A týpek. Kašlu ti na to. Teďka budeš pokládat miny. Proč nechce chcípnout? Umři. Umři, říkám. Ano, ty umři. Kolik se vás tady ještě sakra objeví? Tady máte nějakou množe? Víš co? Tebe vezmu raketomet. Ty mě seš. Se nelíbí vůbec, jak to, jak... Jak to, že umíš střílet za roh? Jak to? Jak to, že jsem takový debil a lezu si do vlastních min? Proč jsem je já tady debil prostě pokládám, no? Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Třetí mrtvej. Čtvrtý mrtvej. Umři! Ne, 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 proč já, proč já, bum, bác. Tak včelkař nám umřel. Já se omlouvám. Momentálně nestíhám komentovat, kvůli tomu jsem prostě neschopný. Bum! Tak, umřel. Skvěle. Ty taky umři. Ty taky umři. Uložím si to. Když mám chvíli klidu. Děláme. S váma krátký proces. S tebou udělám taky krátký proces. Jo, dobrý. Vyšlo to. Děláme charge. Charge! Rychle pryč.
Au, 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 au. Tak, rychle pryč. Ne, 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 ne. Zaboní se hezky krásně do stěny. Já vás odraketuju. Ne! Smrtelné střely. Tak. No, co jste? Jste troubové mrtví! Nemám vás rád! Vůbec. Nevím kudy. Fuj. No. Vidím, že... tam dolů se mi vůbec nechce. Takže... nervy mi momentálně došly. Řeknu to na rovinu. A... minule... a příště... se koukneme na tuhle dolinu, štolu, nebo kam to jedeme zase níž. Zase jedeme do nějakého do nitra země koule. Ale doufám, že jste si to užili a uvidíme se zase v další epizodě Half-Lifeu nebo jiný hry. Tak jo, tak se mějte a zdár.